Zdravím všechny nedočkavé motorkáře, kteří se stejně jako já těší, ať už konečně přijde jaro. Je sice teprve 15. února, ale venku se udělalo tak krásně, že jsem neodolal a vydal jsem se na svoji první výjíždku. Vlastně už druhou, jenomže na tu první jsem neměl chystanou kameru ani drona a tak jsem ji nestihl natočit. Byl to krátký výlet jen po okolí a spíš jsem zkoušel různé záběry a různé způsoby chycení kamery. Letos se chystáme na 4000 km dlouhou cestu po Balkáně, tak chci vyzkoušet, které záběry budou dobré, které radši nepoužívat. Auto přede mnou mě tak ochotně pouštělo předjet, že malem skončilo mimo silnici. Udělal jsem si krátkou zastávku u zámku v Miloticích. Tento zámek je postaven v barokním slohu. Ovšem první známí majitelé byli pánové z Ronova už v roku 1360. Loni se zde natáčel film Poslední aristokratka a mimo to také pohádky třeba Neboj sa nebo Zahumný je drak, ale také spousta jiných. Když budete mít cestu kolem, určitě se tady zastavte. Tak, a teď už mě čeká jen poslední kousek cesty dom. Normálně tak to nejezdím, ale teď se mi nějak dostal chuť na trochu silnější jízdu.
Ještě dotankovat hezky do plné a za chvilku se doma.